Tak vážení přátelé zpráv z galaxie, od mikrofonu vás zdraví Andrea. Dnes budeme pokračovat ve čtení z materiálu Tajemství Amenty, kdy minule jsme skončili kapitolou 3.2 a nyní se dostáváme ke kapitole nazvané za B, vsuvka do dějinné rekapitulace. Technika na uvolnění zkrystalizovaných myšlenkových vzorců z osobního morfogenetického pole DNA a matrice buněčné paměti. Vážení čtenáři, dovoluji si vám opětovně vsunout do naší historické rekapitulace článek, který z této řady vybočuje. Již mnohokrát jsme společně zkonstatovali, že není na co čekat a protože to je holý fakt, na nic nečekám. Poslední hvězdičková kauza nám všem názorně ukázala, co to je být podprahově závislý na osobních, a nejen to, karmických zátěžích. Jak si v jejich důsledku ani nejsme sami sobě schopni přiznat, pro druhé do očí bijící rozpor mezi vlastními slovy a myšlenkami, natož činy. Dovoluji si vám proto nabídnout jednu z dalších základních bioregeneračních technik, které jsou vhodné k práci s těmito vlastními brzdami a závažími. Nechť vám i vašim bližním jsou k užitku a radosti. Takže pojďme rovnou na to. Přesunutím své pozornosti do nižších dimenzionálních pásem jsme schopni dosáhnout toho, abychom tímto způsobem uvolnili tam bytující morfogenetické pole nežádoucích myšlenkových vzorců. Tady to morfogenetické pole nežádoucích myšlenkových vzorců jsme probírali s paní Dobroslavou Řezníčkovou v těch videích o geftování, kdy se vlastně určitou technikou uvolňuje a vlastně přepisuje nebo ruší určitý vzorec, který máme v hlavě a který nás svazuje. Tímto způsobem jsme schopni uvolnit tyto myšlenkové vzorce ze své buněčné paměti dřív, než dojde k jejich manifestaci fyzickém projevení v 3D, se v našem těle či okolní realitě. Když relaxujeme, tempa naší mentální pozornosti, srdečního tepu i dechu se snižují, nicméně naše vědomí činí právě naopak, své tempo navyšuje a expanduje. A právě v tomto stavu jsme schopni vědomně přenést své vědomí do nižších dimenzionálních pásem, kde bytují nežádoucí myšlenkové vzorce a tyto ze svého morfogenetického pole, čili aury, odstranit. Jak na to? Začínáme tím, že si vizualizujeme, jak naše vědomí prochází temným tunelem se světlem na svém konci. Jedná se o stejnou vizi, kterou všichni lidé zažívají ve chvílích své fyzické smrti. V této chvíli přesuneme své vědomí do světla na konci tunelu, které se postupně promění ve světelnou kouli podobnou sálajícímu slunci. Možná tady slyšíte kňučení. Já mám nový štěňátko. Zuzanko, pojď sem ke mně. Pojď ke mně, pojď, já tě vemu na klín a budeme číst spolu. Budeš se tady ukázat. Podíváme se, jestli tě tady naši přátelé vidí. Čekejte. Já vám ukážu Zuzanku. Zuzanku celou. Takže se omlouvám, že jsem vyrušila. A můžeme zase číst. Já si Zuzanku nechám na klíně. Zuzanka bude číst s námi. Třeba se jí to bude líbit.
Takže teďko jsme přesunuli své vědomí do světla na konci tunelu, které se postupně proměňuje ve světelnou kouli, podobnou sálajícímu slunci. Poznamenejme si, že temný tunel reprezentuje dimenzionální pásmo 4D a světlo na jeho konci frekvenční pásmo 5D. Do této světelné koule zanoříme své vědomí, čímž se s tímto světlem jakoby ztotožníme, a toto je i to, co nás čeká při fyzické smrti. Nicméně my můžeme tuto skutečnost využít i během svého života, a to pro celou řadu různých účelů, v tomto případě k rozpouštění nežádoucích energetických miasmů. V okamžiku tohoto sjednocení se světelnou koulí jsme dosáhli vibrační úrovně svého vědomí 5D. Nyní si vizualizujeme vlastní postavu, jak vstupuje do tohoto slunce, až je jim zcela obklopena, a snažíme se procítit, jak světlo tohoto slunce prostupuje každou naší tělesnou buňku a zanořujeme se do její DNA. V důsledku tohoto jakoby prosvícení celého svého těla si nyní vizualizujeme celé své tělo, přičemž pozornost věnujeme na povrch vystupujícím stínům, odstínům a barvám jednotlivých částí těla. Temnější plochy reprezentují části těla, které vibrují na nižších frekvencích a jsou jakoby úložišti karmických matric a miasmů, jichž se hodláme zbavit. Nyní přesuneme svoji pozornost do některé z těchto temnějších ploch a snažíme se procítit její myšlenkový obsah a emocionální náboj. Snažíme se dokázat si uvědomit rozdílnosti ve vibrační úrovni svého vědomí mimo a uvnitř této temné části těla. Snažíme se sjednotit své vědomí s touto temnou oblastí a následně vycítit její kvalitativní obsah přijímáním případných myšlenek, obrazů či emocionálních nábojů, které vyzařuje. Opět si poznamenejme, že ono sjednocení se s touto temnou oblastí reprezentuje sestup vašeho vědomí z pásma 5D skrze pásmo 4D do vibrační úrovně temné oblasti, ve které je myšlenkový vzorec dle vlastní povahy usídlen. V této chvíli se dostáváme do pozice tvůrce myšlenkového vzorce a tím máme příležitost jej změnit. Přestože současní lidé nejsou většinově schopni plně pracovat se svým 5D vědomím, je důležité tuto techniku cvičit, protože tato úžasná schopnost přímo úměrně narůstá s četností jejího cvičení. Snažíme se v tomto sjednocení i o vycítění tvaru a hranic myšlenkového vzorce a vyplnění tohoto objektu svým vědomím, podobně jako bychom vyplňovali balónek vzduchem při jeho nafukování. Pouze když takto vyplníme celý myšlenkový vzorec svým vědomím, můžeme přistoupit k jeho změně. K této změně budeme potřebovat světlo, které si k sobě přivoláme. Vizualizujeme si za tímto účelem světelný proud v podobě paprsku, který vychází ze slunce umístěného nad aktuální pozicí našeho vědomí. Nadechujeme tento světelný proud do svého vědomí a prociťujeme, jak v jeho důsledku roste vibrační rychlost našeho vědomí i myšlenkové vzorce, ve kterém je záměrně situováno. Vidíme, že temná oblast, kterou jsme v dané chvíli my sami
se rozsvěcuje a prosvětluje. V tomto stahování světla do sebe, do temné oblasti, pokračujeme tak dlouho, dokud cítíme, že jim nejsme zcela naplněni. Přitom si všímáme případných zvukových efektů a pocitů, které se v průběhu tohoto procesu účastní. Nakonec dosáhneme toho, že nežádoucí myšlenková struktura je naplněna maximem této UHF, světelné energie, které je schopna pojmout. Nyní si vizualizujeme, jak slunce nad námi sestupuje dolů do našeho vědomí a temné oblasti myšlenkového vzorce. Ve chvíli, kdy slunce vstoupí do myšlenkové formy, tato náhle exploduje a krystalická energetická substance, ze které bylo vytvořeno její morfogenetické pole, se doslova jakoby vypaří. Tímto okamžikem tato myšlenková forma přestává existovat uvnitř našeho vlastního morfogenetického pole a dojde tak k jejímu uvolnění. Poznamenejme si, že tímto energetickým procesem jsme vlastně provedli to, že světelnou a zvukovou energii 5D a 8D pásem reprezentovanou sluncem a jeho světelným proudem jsme vědomě použili jakoby k rozstřelení a následnému roztříštění myšlenkového vzorce, podobně jako bychom zvukem roztříštili nějaký skleněný objekt. Tím jsme i zabránili tomu, aby se tento myšlenkový vzorec již nemohl manifestovat v našem těle anebo v okolní realitě. Podílet se na holografické tvorbě reality. Tato exploze je ve skutečnosti výsledkem anihilačního procesu, kdy jsme skrze 5D a 8D ze slunce způsobili setkání částicové a antičásticové verze myšlenkového vzorce. Touto anihilací došlo ke vzniku výronu fotonové energie v dimenzionálním pásmu likvidovaného myšlenkového vzorce, kterou použijeme v další závěrečné části této techniky. Ježiš, to je tak složitě formulovaný, určitě by se to dalo říct mnohem jednodušeji. Na závěr této techniky zaměříme svoji pozornost na slunce, jehož světelný proud zapříčinil explozi nežádoucího myšlenkového vzorce. Vizualizujeme si, jak výron fotonové energie, který vznikl v okamžiku exploze myšlenkové formy, prostupuje všemi tělesnými buňkami temné oblasti, ve které se likvidovaný myšlenkový vzorec nacházel, a vyplňuje ji touto fotonovou radiací. Snažíme se vycítit tuto čistící energii, přičemž naše citlivost na ní bude stoupat úměrně tomu, jak usilovně budeme tuto techniku praktikovat. Dále si vizualizujeme, jak tato fotonická energie prostupuje naše tělo a vstupuje do DNA všech buněk, přičemž tuto infúzi doplňujeme mentálním záměrem, aby tělo využilo tuto energii k urychlení bioregenerace DNA pod přímým vedením naší duševní identity, čili duše. Vizualizujeme si, jak tato energie prostupuje dvoušroubovicové DNA řetězce a rekonstruuje tam uspořádání jejich vazeb. Techniku uzavřeme tím, že si vizualizujeme, jak se naše vědomí vrací do slunce a dál skrze temný tunel zpět do 3D běžného vědomí. Na závěr samozřejmě poděkujeme. Zace a Shayana Dean, Voyagers 2, strana 493 až 496, překlad Petr Penguin. Poznámka překladatele. Tato technika je samozřejmě postavena na premise, že karmické dluhy
miasmy, myšlenkové vzorce a ostatní nežádoucí výsledky naší každodenní praktické činnosti se ukládají v osobním morfogenetickém poli každého jednotlivce a co by jeden ze zcela hmatatelných výrobních filtrů se nekompromisně podílí na holografické tvorbě reality každým do inkarnace vstupujícím vědomím. Kdo tedy není s touto premisou a tímto karmickým principem ztotožněn, nechť prezentované cvičení ignoruje. V každém případě stojí za to se v této souvislosti poohlédnout na netu po starším článku pana Josefa Studeného, jednoho z klíčových žáků pana Květoslava Mynaříka s názvem Yoga a genetika. Co říká jejich škola o hledně této záležitosti. V současnosti je tento článek stále k vidění například tady. A tady je zase webová stránka, kterou snad nezapomenu nakopírovat pod toto video. V těch minulých videích někde se odkazovalo také na určitou webovou stránku, ale ten odkaz už nebyl funkční. Nicméně jsem se snažila na webu najít hodně podobnou záležitost. A to byla ta technika stříbrného štítu, nebo tak nějak se to jmenovalo. Takže to jsem našla někde jinde a dala jsem vám tam odkaz na jiný článek nebo jiný popis této techniky, ale mělo by to být stejné. Vzhledem k tomu, že tento materiál už je někdy z roku 2009, tak je možné, že některé ty odkazy už nebudou funkční. Každopádně tady to se taky případně pokusím alternativně dohledat na nějakém jiném odkazu. Takže se jedná o článek pana Josefa Studeného Yoga a genetika. A je to na webu http://osvicenie.unas.cz/veda/yogaagenetika.html. Nechť vám tyto informace slouží stejně jako ruka milujícího rodiče vedoucí své dítko na první cestě do školy. S láskou a vděkem, že vám mohu být užitečný váš PP Petr Penguin. Kapitola 3.4. Etapy záchranné mise Amenty ukončené tisíciletými válkami. V závorce druhé osídlení. Ve snaze oživit a rozpohybovat zastavenou pozemskou evoluci vymyslel koncil ze Sýria způsob, jak restartovat a obnovit pozemskou lidskou evoluci a běh záchranné mise Amenty v situaci, kdy na Zemi nebyla k dispozici sféra Amenty. V podstatě vymysleli to, že lidské duše čekající ve sféře Amenty kdesi v HU harmonický vesmíru 2/4D na opětovný návrat na Zemi v závorce, až ta bude schopná opět sféru Amenty přijmout a tam odtud by pak vzestoupili na Taru, by nemuseli dál čekat, ale vrátili by se na Taru prostřednictvím jiného interdimenzionálního portálu než modrého plamene sféry Amenty. Jako vhodnou planetu, skrze kterou by se tak konalo, vybrali planetu v hvězdné soustavě Sýria s názvem Sirius B. A tak zkonstruovali umělý portálový most mezi Sýriem B, sférou Amenty v harmonickém vesmíru 2/4D a Zemí a malou částí morfogenetického pole sféry Amenty, tu, která korespondovala s tam na inkarnaci čekajícími lidskými dušemi. Umístili do jádra Sýria B. Tento umělý portálový most byl v pozdějších dobách znám jako síně Amorea. Během doby Atlantidy a starověkého Egypta byly tyto portály síně Amorea známy pod názvem Třetí horovo oko a sloužily výhradně geneticky příslušně vybavené elitě
K průchodu tímto portálem bylo totiž nezbytné mít již opraveno třetí vlákno DNA. Dále zařídili, aby se jistá část z čekajících lidských duší zkombinovaly s éterickým vědomím, s éterickými vědomími a inteligencemi ze Sýria B a společně tak dali vzniknout novému syriánsko-lidskému hybridnímu druhu vědomí duchovní rodiny, která vzešla ve známost jako Kantariánci a kteří měli později vliv na pozemské události. Morfogenetické pole malé části čekajících a nevzestoupených duší z násilně ukončeného předchozího prvního osídlení tak přešlo na Sirius B v období zhruba před 4 miliony lety. To znamená po zhruba 1,5 milionu letech zastavené pozemské evoluce po elektrických válkách. A odtud se začaly inkarnovat na Zem prostřednictvím síní Amorea do těl, neboli ras na Sirius B nově vzniklé malé skupiny lidských hybridů, kteří našli exil v plejádském hvězdném systému harmonického vesmíru 1, kam odešli v průběhu či v důsledku elektrických válek. Tato hybridní rasa byla známá jako Euroferitesové či Eurisové. S pomocí koncilu ze Sýria přesídlili tyto Euroferitesové z Plejád na Sirius B a zde se začali křížit s výše zmíněnými Kantariánci a tito kříženci vešli na zemi ve známost jako Dagosové, Dogoni Roberta Templa. Tato rasa si však, co by plejácko-sýriansko-ličtí kříženci, nesla ve své morfogenetické matrici příslušné blokující genetické pečetě Amenty a Palaidor, což znemožňovalo inkarnátům do této rasy případný přímý průchod modrým plamenem sféry Amenty na Taru, čímž bylo dosaženo ochrany proti případné infiltraci tohoto projektu a zkompromitování Tary. Tato nově na Zemi se vyskytnuvší hybridní rasa se vyznačovala tmavě hnědou kůží a schopností interdimenzionální komunikace s Palaidoránci. A tak se před zhruba 4 miliony lety biologická rasa Dagosů začíná skrze síně Amorea přesídlovat na Zemi a svojí činností spolu s Kantariánci a některými plejádskými genetickými liniemi ve finále umožnila znovu, již podruhé, začít s osidlováním Země novými lidskými rasami. T2, to znamená kořenovými rasami, další mutace po mutaci způsobené elektrickými válkami. A vytvořit tak podmínky pro opětovnou inkarnaci ve sféře Amenty čekajících, stále ještě nevzestoupených taranských lidských duší. Příchod čekajících duší do těchto nových lidských ras skrze křížení s Dagosy byl postupný a korespondoval s postupem reinkarnačního čištění jejich morfogenetiky a nutnosti dosáhnout na vzestup postupným průchodem jednotlivými rasami T2 a s tím korespondující reintegrací příslušného vlákna DNA, tedy přímo souvisel s morfogenetickým stavem ras T2 z prvního osídlení. Druhé postupné osídlení planety Země tak probíhalo v těchto obdobích a rasách. Období před 3,7 milionů let přichází na Zemi rasa originálních Ur-Antriánců a ta dává vzniknout nové kořenové rase RR3 známé jako Lumeriánci nebo Lamanianci. Období před 3 miliony lety
přicházejí na zemi nová kořenová rasa těchto lamaniánců a originální rasa Breno, která dává vzniknout nové kořenové rase RR4, známé jako Alanianci Atlantiané. V období před 2,5 miliony let přichází na Zemi nová kořenová rasa těchto Atlantiánců. V období před 1,5 miliony let přichází na Zemi originální rasa Hibiru, která dává vzniknout nové kořenové rase RR5, známé jako Arianci a Irianci. V období před 1,27 miliony lety přichází na Zemi nová kořenová rasa těchto Airianců, pátá kořenová rasa Airianců, která byla zodpovědná za opravy čtvrtého astrálního vlákna DNA, nyní byla tou, která měla ve svých rukou možnost pozdvihnout vibrační úroveň Země natolik, aby bylo možno sféru Amenty, uschovanou kdesi ve 4D, přesunout zpět na Zemi a odstranit tak i její 4D pečeť Palaidor. Pokud se týká originální rasy Melchizedeků, tito se v této době na Zemi v hromadném měřítku vůbec neinkarnovali, neboť jejich pokročilejší morfogenetika, orientovaná na opravy pátého vlákna DNA, nezatížená 4D pečetěmi Amenty a Palaidor, nebyla v této době přímo využitelná. V podstatě pouze pomáhali ke konci druhého osídlení Hibiru a Irianců s jejich reintegrací a opravami DNA vláken a jejich doba přišla až později ve třetím osídlení. V důsledku této podpůrné činnosti se inkarnovali do prostředí ostatních kmenů T2, což postupně přineslo ten efekt, že o této rase později již nebylo možno hovořit jako o rase vyznačující se žlutou barvou kůže, protože splynuli s komunitou, do které vstoupili. Další důležitou událostí se stalo to, že došlo ke zkombinování originálních ras Hibiru a Melchizedeků s cílem akcelerace evolučního potenciálu Hibiru a irianské rasy, což dalo vzniknout nové originální mix rase, která vzešla ve známost jako Hebrejci. S jejichž potomky se v době kořenových ras esenských, judaistických a křesťanských rodových linií setkáváme dodnes, včetně mnoha problémů, které to přineslo. Etapa záchranné mise Amenty v období před 3,7 miliony let až 846 800 lety tak vzešla ve známost jako druhé osídlení planety Země. V průběhu této etapy záchranné mise Amenty zhruba v období před 1 milionem let se však situace na Zemi zásadně proměnila, a to když na Zemi poprvé přichází zcela nový, třetí systémový hráč, mimozemská reptiloidní rasa známá jako tzv. Drakonianci z hvězdného systému Orionu harmonického vesmíru 2. Od samého začátku svého příchodu se vůči lidstvu chovala nepřátelsky a prakticky i hned začala s manipulacemi lidských genetických kódů s cílem dosáhnout nad lidmi nadvládu a zcela si je podrobit. Vytvořili zde novou, na Zemi se adaptující hybridní rasu, lidsko-drakoniánskou, nazvanou Drakosy, mající lidské tělo, ale nesoucí drakoniánské vědomí bez frekvenčních bariér a implantátů, což jim dalo oproti lidstvu velkou výhodu. Drakoniánci, ale i méně významní falzanti, již od těchto prehistorických dob až do naší současnosti kooperují s dalším lidstvu nepřátelsky nakloněným mimozemským druhem známým jako Zeta Reticuli z planety Rigel.
hvězdného systému Orionu. Já myslím, že Rigel je hvězda. A Orion, že jsou hvězdí. Ale tak mají to tady takhle napsaný. No. Každopádně Rigel je jedna z hlavních hvězd souhvězdí Orion. Na jejich škodlivý, protipozemský a protilidských záměrech. A tak se v našem vesmíru před zhruba 1 milionem let objevila další Belial agendy padlých andělských humanoidních legií Anunnaki, druhá protilidsky orientovaná strategie drakoniansko-reptiliánské povahy, takzvaná Černá agenda. Když se později drakoniánci a jejich drakosy stali pro lidstvo a úspěšný průběh záchranné mise Amenty hrozbou, bylo rozhodnuto, že s pomocí koncilu ze Sýria budou zničeny podzemní drakonské lokality a základny. Bohužel tento plán v konečném důsledku selhal a obrátil se proti svým původcům, když způsobil v období před zhruba 956 tisíci lety a 500 lety. Je to 956 500 let explozi zemské kůry, po níž opět následovaly velké záplavy, další vychýlení pozemské osy a další neblahé celoplanetární důsledky. Tohle to hodně navazuje na to, co říká Auroran, a taky ty předchozí tvoření těch jednotlivých ras, to bylo taky zajímavé. Současně se však většina tehdejšího lidstva musela skrýt do podzemí před na povrchu zuřící další celosvětovou potopou. V období před 950 tisíci lety po odeznění celosvětové potopy se aktivity opět chopily rebelující Anunnakové a světlo pozemského světa spatřila další humanoidní hybridní rasa, takzvaní Nefilimové, což byla anunacko-humanoidní rasa, kterou tentokrát vytvořili Anunnakové, a to prostřednictvím sexuálních praktik svých mužských příslušníků s vybranými lidskými ženami. To bylo někde napsané i v nějaký Bibli, ne? Že ty muži z hvězd pojeli pozemské ženy. Já se napiju. Tato nová nadřazená humanoidní rasa Nefilimů se tedy právě pro důsledky tohoto zdánlivě polobožského původu rychle stala vládci nad běžnou lidskou populací, přičemž právě s tímto lidstvu vládnoucím účelem byla stvořena. Podstata jejich nadřazenosti však nespočívala v tom, že by jejich otcové Anunnaki byli skutečnými lidstvu nadřazenými bohy, ale v tom, že oproti lidským rasám opět nebyli vybaveni frekvenčními blokacemi, limitujícími jejich interdimenzionální spojení s jejich ve vyšších dimenzích bytujícími anunackými rodiči. Podobně jako drakoniánská hybridní rasa drakosů mohla interdimenzionálně komunikovat se svými drakoniánskými rodiči. Nicméně pečetě Amenty i Palaidor, jejich genom, co by lidských kříženců, obsahoval rovněž. Takže k vzestupu skrze modrý plamen sféry Amenty rovněž nebyli kvalifikováni a Taru tak infiltrovat nemohli. Jejich role však spočívala v ovládnutí země a nikoliv v průniku na Taru. Palaidorianci a mezi nimi zejména Elohimové a konfederace Ra s cílem vrátit věci zpět do přirozeného řádu a vymanit lidské rasy z geneticky
nově implantovaného vlivu a závislosti na anunacích a nefilimech přikročili k vytvoření nové pokročilé lidské rasy, která vešla ve známost jako takzvaní Seres neboli Egypťané, která byla odolná vůči vlivu Anunaků a Nefilimů. Starověcí Egypťané se tak stali nositeli nejvíce pokročilých lidských genetických kódů, ale i novou nadějí pro další osud záchranné mise Amenty. V období před 900 000 lety tak mohli Elohimové a koncil ze Sýria opětovně vrátit sféru Amenty na zemi za účelem umožnění další vzestupné vlny lidských duší tohoto druhého osídlení, přičemž přitom kooperovali se svými pozemskými předpřipravenými zasvěcenci z rasy Seres, Egypťanů, schopnými interdimenzionální komunikace. V opozici k těmto snahám se Anunakové, kteří činnost Elohimů samozřejmě překážela v jejich záměrech s jejich lidstvu vládnoucí rasou Nefilim, rozhodli pokusit se o zničení či kontrolování vracející se sféry Amenty a definitivně si tak podrobit lidi jako otroky a jednou provždy jim znemožnit vzestup a odchod ze země. Takže tohleto, přesně tahle věta znamená to, co se děje po tisíci let. Definitivně si podrobit lidi jako otroky a jednou provždy jim znemožnit vzestup a odchod ze země. Tohleto se snaží dělat tak dlouho, všemi možnými prostředky, od chemie až po manipulace a programování mysli. Tento střet nemohl dopadnout jinak než válkou, tak vypukly téměř 1000 let trvající a podle toho i nazvané tisícileté války mezi Nefilimy proti Seres Egypťanům, odehrávající se na planetě Zemi, a Elohimy proti Anunakům, odehrávající se v intergalaktickém prostoru. V období před 849 000 lety nakonec musela být z bezpečnostních důvodů a vzniku vážného válečného stavu sféra Amenty opět vyjmuta ze země a rovněž došlo i k ukončení možnosti nadále používat náhradní portál Síně Amorea, třetí horovo oko, pro evoluční vzestupné potřeby lidstva. Aha. To znamená, jak se mluví o majské kultuře, o tady těch různých civilizacích, které tady byly a najednou zmizely a nezbylo po nich žádný vlastně známky o tom, kam se poděli, co se s nima stalo, tak to mohly být kultury, které našli nebo dovedli otevřít tady ten portál a normálně mohli projít do toho vyššího, do té vyšší sféry. Takže ještě jednou přečtu tu větu, aby nám to bylo jasné. V období před 849 000 lety nakonec musela být z bezpečnostních důvodů a vzniku vážného válečného stavu sféra Amenty opět vyjmuta ze země a rovněž došlo i k ukončení možnosti nadále používat náhradní portál Síně Amorea, třetí horovo oko, pro evoluční vzestupné potřeby lidstva. A ten tak zůstal otevřen pouze jako pomocný průchod mezi Sýriem B a zemí, zejména pro návštěvy Kantariánců v dobách následujícího osídlení. Pozemské lidské rasy v průběhu tisíciletých válek hledaly exil na dalších planetách, přičemž i většina pozemských Nefilimů musela posléze přesídlit na Sirius A a z něj na planetu Nibiru.
A tady se dostáváme k tomu, co říká Auroran, že my, jako Sepatas a některé další rody, které nás vytvořili, ty Persuanes a tak dále, vlastně jsme mnohem starší, než jsou třeba Plejades, protože ty vznikly vlastně tím, že odešly z téhle planety a hledali nové domovy. Takže některé ty mimozemské rodiny, na které třeba lidstvo vzhlíží jako na vyspělé, prostě mnohonásobně starší rasy, tak to není úplně třeba pravda. A ty rody, které vznikly tady na Zemi, jsou starší než některé z nich, které nám teď přicházejí na pomoc. No, jsem to řekla asi špatně, ale to nevadí. Vy mi rozumíte. Znovu musela zasahovat vysoká inteligence Breno z harmonického vesmíru 5 a vyjednat války ukončující smlouvu mezi soupeřícími stranami. Výsledkem, to je špatný překlad, tudíž bych to řekla česky úplně jinak, ale to nevadí. Výsledkem těchto jednání byla takzvaná smlouva El Anu, která mimo jiné stanovila podmínky pro pokračování záchranné mise Amenty a opětovné osídlení země lidskými rasami. Třetí v pořadí. A to taky říkal Auroran, že těch osídlení tady bylo mnoho na téhle planetě. Že to vždycky skončilo nějakou katastrofou. Se do toho vždycky naverbovali tady ty temňáci, infiltrovali se, zničili tu civilizaci, tak se to muselo smet z povrchu a musela se založit zase nová kolonie, nebo nějak nově se to tady zase sformovalo. A to s tím, že Nefilimové se již nevrátí zpět na planetu Zemi ze Sýria A, ale za to nadále Anunnakům zůstane možnost vytvořit si novou pozemskou humanoidní hybridní rasu, která dostala pojmenování Anu a která mohla být vysazena na Zemi spolu s vrátivšími se lidskými rasami T2. Ovšem s tou podmínkou, že se tato nová rasa bude striktně řídit zákony jednoty a vlastně tak vstoupí do bioregeneračního režimu nápravy své padlé a zkreslené anunacké genetiky, takzvaný program vykoupení. Tato smlouva však vytvořila mnoho vnitřních neshod uvnitř civilizace samotných Anunnaků ze Sýria A, a tak došlo k dalšímu sformování soupeřících stran a k dalšímu rozdělení ras syriánských Anunnaků. Na jednu stranu se postavili zastánci takzvaného zákona jednoty a zejména to byli modří ze Sýria, Sirius A. A dále to byli Kantariánci se Sirius B. Nechroupej. A rovněž i stoupenci koncilu ze Sýria. Na druhé straně se soupeři nově vyprofilovali, kdy se spojili rebelující smlouvu E Anu, nerespektující Anunnaky a Drakosové, kteří v průběhu tisíciletých válek také odešli do exilu na Sirius A, a Drakonianci, kteří tak odteď již společně chtěli i nadále realizovat svůj ďábelský plán na zničení či ovládnutí sféry Amenty a převzetí kontroly nad lidstvem a planetou Země. A pro příště nerespektovali smlouvu El Anu ani koncil ze Sýria. Jedna kolegyně, která také čte tady ten materiál, tak si to dokonce zakresluje, dělá si různý časový osy a sepisuje si, kdo, kdy, kam přišel, přistoupil, vznikl, odešel, rozhádal se. Protože ono to je docela složitý sledovat tady ten chod
toho přicházení, odcházení, soupeření, rozhádání se a tak dále. Za účelem mít další vývoj a využívání pozemských hvězdných portálů pod kontrolou, nepřipustit další možnou pozemskou konfrontaci, Konfederace Ra a koncil ze Sýria přišli s novou genetickou bezpečnostní modifikací, takzvanou první templářskou axionovou pečetí, známou jako značka šelmy 666, kterou implementovali do morfogenetického pole všech rebelujících a smlouvu L-Anu odmítajících ras hybridních drakosů a nefilimů. A to zejména za tím účelem, aby se tito již nadále nemohli úspěšně křížit s jinými druhy než mezi sebou a nemohli tak v budoucnu zneužít sféru Amenty. A tak zůstalo jedinou nadějí rebelujících Anunnaků na udržení si možnosti dostat se zpět na planetu Zemi po definitivním vyhoštění jejich vlajkové lodě rasy Nephilim na Nibiru, cesta prostřednictvím jejich nové smlouvou L-Anu povolené pozemské genetické rasy, známé jako tzv. Děti Anu, která byla svázána s morfogenetickým polem lidské kristovské rasy T2 Melchizedeků a kteří později vešli ve známost jako Anu Melchizedekové. Skrze tuto hybridní Anunnaki Melchizedek rasu se tak mohli na Zemi inkarnovat a vstoupit do bioregeneračního programu vykoupení. I padlé andělské duše z předchozího období, a to zejména z prostředí atlantsko-egyptských nefilim atonů, kteří byli však striktně smluvně vázáni podřízením se zákonům jednoty. Tisíciletými válkami před 848 tisíci lety tak skončila další etapa záchranné mise Amenty, známá jako druhé osídlení, a posléze musely začít být nově organizovány podmínky pro návrat lidských duší z exilu zpět na Zemi a obnovení lidských pozemských civilizací, tedy evolučního prostředí pro pokračování záchranné mise Amenty a další návraty propadlých duší na Taru. V období před 840 tisíci lety, to znamená po asi dalších 8 tisíci letech od skončení tisíciletých válek, došlo k vybudování dalšího náhradního portálu pro potřeby tohoto následujícího již třetího osídlení Země, a to mezi sférou Amenty, uschovanou v galaxii Andromeda, a zemským jádrem. Tento nový portál vešel ve známost jako oblouk či most úmluvy Palaidor. Jeho prostřednictvím tak mohla být zahájena další etapa záchranné mise Amenty, období rovněž známé jako takzvané třetí osídlení planety Země. Pojďme si k tomuto období, které trvá dodnes, říci něco bližšího. Čekej, já si ti takhle přehodím.
Ještě předtím si však zrekapitulujme, co podstatného se v průběhu druhého osídlení odehrálo. Takže byla to zastavená pozemská evoluce, je nově odstartována skrze síně Amorea a pozemskou syriansko-lidskou rasou Dagosů. Úspěšný průběh záchranné mise Amenty po zhruba 3 milionech letech provozu torpédují nově příchozí skupiny soupeřů, Drakonianci a jejich hybridní rasa Drakosové. Útok strážců a lidstva proti Drakoniancům zapříčinil celosvětovou potopu a následný útěk lidstva do podzemí. Návrat Anunnaků po potopě a instalace jejich nové lidstvu vládnoucí hybridní rasy Nephilim, Palaidorianci Elohimové odpovídají novou lidskou rasou Seres Egypťanů, skrze níž organizují novou hromadnou vzestupnou vlnu a návrat sféry Amenty na zem. Anunnakové a Nephilimové útočí v 1000 let trvajících válkách proti Elohimům a Seres Egypťanům v období hvězdného aktivačního cyklu a možnému návratu sféry Amenty na zem. Válka je ukončena až po zásahu z nejvyšších evolučních míst inteligencí Breno a je dojednána smlouva El Anu, upravující další evoluční dění na planetě Zemi takto. Pozemská evoluce lidstva a záchranná mise Amenty bude pokračovat dalším novým osídlením planety lidskými rasami T2 v podobě 12 kmenů či civilizačních center. Nephilimové jsou trvale vykázáni na planetu Nibiru. Pro účely nápravy padlých andělských ras v bioregeneračním programu vykoupení je umožněno spolupracujícím Anunnakům vytvořit si novou hybridní humanoidní rasu, známou jako Anu Melchizedekové. Smlouvu El Anu, nerespektující humanoidní i drakoniánské rasy, jsou signovány značkou šelmy, známou dnes jako 666, které tak z genetické podstaty nemají možnost vzestoupit skrze pozemské síně Amenty. Takže my bychom mohli vzestoupit skrze síně Amenty a tyhle ty deep stateáci označený značkou šelmy 666 a možná i zabodaný označený 666 6 nebudou moc zestoupit. Ovšem, u některých se toto znamení šelmy podle Ishmaela Peréze zlomí a ti, co prohlédli už tu zákeřnost toho zabodávání, tak budou mít možnost taky vzestoupit a asi skrze ty síně Amenty. No to jsou věci. Došlo k vybudování nového hvězdného portálu, který opětovně nahradil nepřítomnou sféru Amenty, takzvaný most úmluvy Palaidor, a umožnil pokračování v záchranné misi Amenty. Pojďme se nyní podívat na to, jak probíhalo třetí osídlení planety Země lidskými kristovskými rasami. T2, 12 andělskými kmeny, tedy osídlení, které již nebylo násilně ukončeno a které trvá až do současnosti. Tady podívám, jak je dlouhá tahle kapitola. No, asi to tady v tomhle bodě ukončím. A na další kapitolu udělám nové vysílání. Další kapitola bude mít číslo 3.5 a jmenuje se Současné třetí osídlení planety Země. Nová úloha kristovského lidstva T2.
Takže vážení přátelé zpráv z galaxie, děkuji vám za pozornost. Možná se ten složitý a zhutněný text teď bude malinko rozvolňovat a začneme chápat, protože se pomalu přesouváme do doby, kterou jakž tak známe, sice zkresleně, ale určitou kostru bychom tam mohli najít společnou. A je možné, že ty další části tohoto materiálu budou ne tolik náročné a obtížné. V tom PDF-ku jsem teď na straně 43 a celý ten soubor má 109 stran, takže před námi je zhruba nějakých 60 stránek ještě. Takže se s vámi loučím, od mikrofonu se s vámi loučí Andrea a těším se na setkání u dalšího čtení z tohoto zajímavého materiálu Tajemství síní Amenty. Tak dobrou noc.